Čauky, vítám vás u nového videa. Dneska budu poprvé zkoušet tady ty gel typy. Objednávala jsem si je na AliExpressu, kdyby vás to zajímalo, odkaz bude v popisku videa. A asi nevím úplně, co k ním říct. Je to moje první zkušenost, takže nemám ani porovnání s něčím jiným. Každopádně jsou mi všechny tak nějak, asi mi úplně nesedí žádný dokonale, bych řekla v tuhle chvíli. Ale dorovnala jsem to nakonec všechno bází, takže tam nic není nikde vidět. Ten největší vlastně na palec je mi i tak malý a z té jedné strany mi prostě pár milimetříků chybí, ale jak říkám, dá se to dorovnat bází, takže to není až takový problém. No a teď už tady začínám přípravou nechtů. Já jsem si kůžičku upravovala mimo kameru tentokrát, protože už jsem to tady ukazovala několikrát. A teď si pořádně nehet připravím tekutinkama, očistila jsem ho teďko cleanerem. Dále budu samozřejmě používat prep a primer, já jsem zase vzala od Star Nails, protože mi to sedlo a neměla jsem na nechtech teď žádný odchlepy, takže za mě to sedlo hezky, tato kombinace. A opět prep nechávám vyschnout, stejně tak primer nechávám trošičku déle. Na to opět navazuje proteinová báze, opět Star Nails a nanáším si takovou lehce vyrovnávací vrstvičku na celý nehet. Nedávám úplně takovou tu tenkou vmasírovávací, nebo tu, kterou vždycky vmasírovávám, ale tentokrát ten nehet prostě chci hezky vyrovnat, aby mi na to hezky sedl ten tip. Nevím, jestli to je správně, každopádně se mi to tak zdálo logické. Tady už si teda přeměřuju ten tip, bázi jsem samozřejmě vytvrdila a teď si budu nanášet vlastně tu bázi na ten tip. A jelikož jsem to tady ošmatrávala, zkoušela, tak jsem to ještě radši očistila cleanerem a teď už nanáším tenoučkatou vrstvu na celý vlastně ten zmatněný povrch toho typu. Je to tam zmatněný zhruba na velikost toho nechtu, já jsem si to i přeměřila, abych viděla, kam vlastně tu bázi mám nanášet. Tady jsem viděla, že si spoustu lidí takhle nanáší prostě větší kapičku té báze, ale mně se to moc neosvědčilo a nakonec mi toho spoustu vyteklo. Tady už můžete vidět, jak mi to vytejká, takže jsem se na to vyprdla a setřela jsem to celý a začínám teda znova. Nakonec jsem zjistila, že bez toho vytejkání to asi úplně nepůjde, nebo úplně mi to nešlo prostě na ty pokusy, jenom snad na jednom nechtu mi to nevyteklo, takže asi potřeba to prostě natrénovat. Tady už jsem teda v druhém pokusu dala trošičku méně té báze do toho středu, protože v tom místě mám ten nehet trošičku placatější, takže jsem tam vlastně chtěla dodat ten materiál, abych to neměla potom takový jakoby zase křivý a naletělo mi to všemi směry. Takže už jsem nedávala tu velkou kapku vlastně k té kůžičce a přiložím to vlastně až ke kůžičce a potom to budu připlácávat na nehet. Připravila jsem si mini lampičku, zapla jsem ji a teď ji vezmu do pusy, bohužel jinak to asi v tuhle chvíli nejde, a vytvrdím si vlastně tu přiloženou bázi s tím typem. No a pak to šoupnu dotvrdit do lampy, až když cítím teda, že je to vytvrzený pořádně, že už se mi to jakoby nehne. A stejně mi to teda i tak vyteklo, takže beru brusku a holt jsem to vyteklý zbrousila. Mám už to teďko několikátý den, když to vlastně komentuju a zatím se mi jakoby nikde odchlepy nedělají tam, kde mi to vyteklo, takže zatím to drží dobře. Uvidíme, jak to bude každopádně dál, já vám to určitě ještě potom ukážu. Takže jsem odbrousila prostě všechno, co mi tam vyteklo, měla jsem to vyteklý z obou stran a zároveň potom budu teda ještě zbrušovat ten přechod toho typu u té kůžičky. Nevím, jestli už jsem to tady zbrousila, moc to nevidím. A tady začínám teda doplňovat ještě ten materiál, kde mi vlastně chybí a nevystačil mi tam ten gelový typ. Možná to vypadá teď, že to bude vykouslý, ale já budu dělat zase takový oválky, mandličky, takže se mi ten nehet vlastně zaoblí a nebude tam vlastně tenhle ten skok vidět, takže se nemusíte bát, že tam budu mít takovýhle hnusný skok. No a jednoduše jsem tam nanesla kapičku té báze, kterou jsem to lepila a vzala jsem si na to tenký štěteček a tady už tady zbrušuju přechod toho gelového typu, aby tam nebyl prostě vidět ten skok, protože ten skok tam bude vidět vždycky. Nikdy se to nedá udělat tak, aby to tam vidět nebylo, takže je potřeba to trošičku zbrousit. Já jsem si to vzala teda bruskou, ale musím říct, že ty typy mi dost ten nástavec na brusku ucpávaly, takže jsem ho musela během toho čistit. Nevím, čím to, jestli to je prostě tím materiálem, ze kterého to je, ale nikdy se mi to zatím nestalo. No a tady už mám upravený
zbroušený nehet. Jak říkám, udělala jsem opět kraťoulinkatej nehet. Pod tím jsem nechala svůj dlouhý přírodní, kdyby to náhodou nevyšlo a nechtěla jsem prostě svůj přírodní úplně zkrátit na minimum, kdyby to prostě nesedlo a nakonec bych si to na nechtech nenechala. Takže jsem prostě tu délku upravila štipkama a pak už jsem to jenom zbrousila a zvrchu je potřeba to zmatnit, aby se na to vlastně nachytal nebo dobře chytal další materiál, protože na ten lesklý povrch by se to špatně uchytávalo a mohlo by se to třeba celá vrstva sloupnout, třeba ta barva a top jednoduše, protože prostě na tom lesklém hladkém povrchu to bude držet špatně. Na první vyzkoušení jsem zatím spokojená, musím určitě ještě vychytat to vytejkání, aby mi to tolik nevytejkalo, stalo se mi to víckrát, ale jinak se mi ty typy takhle zdají pevné, tak uvidíme, co dál, já vám určitě dám ještě vědět, jak se to bude nosit a tak dále a tak dále. Tak zase u dalšího videa, mějte se fajn, ahoj!